Byl jsem bytař, otevřel jsem trezor a vynesl jsem všechny ty peníze. Dělal jsem byty na typy, sklad plnej riflí. 1000 kusů kalhot bylo 500 000 korun. Den tam měl 10 000 tuzexů. Podem jsem ho, vzal jsem všechny ty peněženky a šel jsem pryč. Pro mě to byl druh práce tohleto, jo. Ježišmarja, ty jsi takový blbej. Standa Gross je takový ukázkový příklad. Ze Stanislava Grosse je multimilionář, který s médií nemluví a ostatním se může jen vysmát. A na jeho příkladě je vidět, že politika může být nejlepší přípravka na soukromé podnikání. Já se domnívám, že bychom si ze Stanislava Grosse měli vzít všichni příklad. Tak Standa Gross v televizi vykládal takové věci jako nejdřív. My víme, že Kajínek je vrah a hotovo. Nedovedu dát hlavu na špalek za to, že v celé kauze nesehrálou špatnou úlohu někteří policisté. Takhle říkal, a my to budeme šetřit a dojde ke změnám. Po nějaký době zase říká, ne, my to řešit nebudeme. Získal 100 000 000 korun, určitě ne za to, že je perfektní právník, že jo? To rozhodně ne, jako jo. Nedokázal ani obhájit advokátský zkoušky, jako jo. Takže co si budeme vykládat. Prostě on si z politiky odnes 100 000 000. Dneska, když jsem to dělal s odstupem, tak mám skoro pocit, že ten život je bohatší, než tak, jak jsem ho prožíval v těch politických funkcích. Lidi nejsou hloupí. Nejsou hloupí. Všechno je jenom o penězích, že jo? Všechno je o penězích.